Tonda nevěří, ty vole. Ne, musíte věřit. Ježiš, to tady máme nějaký klacky. Klacky tady máme taky, zase. Mnoho klacků. Bude švanda. Tonda fakci. Ale je to pořád stejný, že se to nezměnilo. A few minutes later. No, proč ne? No, úplně na pohodu. To je nádhera, ty vole. Dolova, dolova. Ale má to fakt jako dobrý grip. Right, so today I want to talk to you about my top 5 favorite lock-on mountain bike grips. A znova. Ne, znova. Máme čas. My počkáme. Ale tak dobrý, tak jenom to přejít. Ale mě nejde o ten kámen. Ale co ti jde? Jenom o tenhle blbej klapce. No prostě, tak si řekl, že to je obrubník. Já to tam dostanu. Já si šeleň!